tomu, že se zhodí, sice tou mojí pilku asi ne, bo, ale... Já to musím povolit, tady je, na tom jednom stromě drží to. No ale půjde to dolů, myslíš, že ne z hora? Nepůjde, to nepůjde ten paragon. Co ti chytne, to je? Já myslím, že půjde dolů. Padák se snaží ty větru. No, tam je hezky zachycený.